To je v pohodě, to je v pohodě. To jste neslyšeli. Tady vítám vás diváci u dnešního videa. Dneska si budeme dívat, jak to vypadá na tomhle serveru. Tak vám to teď tady hezky ukážem. Tady máme mrkev, herteple, pšenici a toto není pojmenováno. Tamhle vidíme míhok. A tady vidíme, jak moji kámoši všechno stavěli a jenom projíždím server, abych viděl, jak to hezky mají postkládané. Tady má kámoš postel, no prostě to musel být nějaký bohatý a tenhle je trošičku chudější. 10 000. Tak, jdem se podívat nahoru. Teď vidíme, jak tady je hezky udělaná ta cestička. Tamhle je láva, kterou tam nějaký drak rozlil. To se nebude moc použít. Tady se podíváme, jak tady někdo hezky postavil lodičky. Tady nic není zrovna. A tady je lodička. A jedem. No nejde to. Tak, hezky vystoupíme. Vidíte, jak si tady hezky hrajou. Tak. Ale to nezhoří, Joši, tady už to hoří. Vidíš, jak to tady hoří? Už to hoří. Už to bude pomalu hořet. Tady vidíme, jak je někdo hezky poskladal to. Trošičku tady vidíme bazének. Nic moc, tady je plážička k ničemu. A teď se jdem podívat dolů. Ale dole nic neuvidíme možná. Pojďme. Tady je hezký příchod, tady to už jsme viděli, jdem dolů. Tak jdem rovně. Tady máme kokosy, tady máme prasátka. To jsou kravičky, ovečky, a tady je NRK a tady je madík. Vím? A teď jdeme hezky po schodech dolů. A dole vám něco řeknu. A tady máme hezkou postýlku. Tady se zatím staví lektvary. A to by bylo A dneska, to je všechno, toto je všechno z mého videa a děkuji a budu rád moc za odběr.